Ahojte, ja som Natália z Auction House Groma a dnes vám priblížim, ako prebiehala vernisáž výstavy Mistry Slovenska a Česka. Výstava predstavuje diela významných umelcov, ako sú Václav Špála, Stanislav Filko, Michal Richtejn či Jozef Achrer. Večer sme otvorili hudobným prekvapením, ktoré navodilo jedinečnú atmosféru už od prvých momentov. Následne sa hosťom prihovoril spolumajiteľ galérie Patrik Groma spolu s umelcami Michalom Richtejnom a Jozefom Achrerom, historikom umenia Karlom Srpom a architektom výstavy Lukášom Machalickým. Prostě já jsem tam předtím namaloval ty zvířátka všechny a pak jsem na to pustil asi dvě várky, po 30 chodili, o tom přišlo hrozných lidí a oni udělali ten podklad v podstatě a zapomněl jsem je zastavit a oni v té poslední fázi začnou malovat to chaky, jo. Oni tam malujou každý, co umí a pak přijdou posledně, ty už nemají co malovat a začnou to všechno roztírat. No a potom, když ten myšmaš je, tak já si to vemu do ateliéru a z toho myšmaše tam zpátky, jako by to téma, jo. Obrazy se jmenují Escapology, vždycky z nějaký číslo a to je takové jako spojení nějakých slov, jakoby stran úniku a nějaký neexistující vědy. Pro nás jsou důležitý ty barvy. Ty barvy od červených po růžových, žlutý a zelený, protože ty můžeme najít jak na obrazech Michala Richtejna, tak na obrazech Josefa Achrera. To je jeden spojující motiv. A zároveň, pochopitelně, ta růžová nám krásně ladí s tou bombou od Filka. Lukáši, zase očaril s tvojou inštaláciou a som tu už len spomínal, na Slovensku je Lukáš obrovská hviezda. Veľmi si ho vážim. Slávnostný príhovor uzavrel nádherný spev, ktorý dotvoril príjemnú atmosféru počas celého večera. Ďakujeme, že ste boli s nami.